Nemám vás rád. Hele, dečka. Dečka. Dvoutečka. Tečka, čárka, čárka, čárka. Musíš si něco přát? Tady je pohodář, je tu někdo na pokec? Haló? Ahoj, pane Věšiny. Mám na tebe pár otázek. No jasně, ptej se, kočko. Kolik je ti let? Třicet. To je nějaký psychologický test? Jseš psycholožka nebo co? Na tom nesejde. Z Prahy.